na dráze. Trošku pomalejší zadek. Voda pořád nejde, tam někde to tam tučí a sučí. Někde to tam sláje falešný zub. A pokud pumpujem a snad se podaří. A konečně voda se dostala tam, kam má. To nebude ten nejlepší výkon. Vidíte tři proudy novojčínského družstva. 50-01 je ten pokud.